Tak. Pokračujeme v tom úmorném hledání, volně řečeno, podstaty člověka. Něčeho toho základního, hlavního, co by rozhodovalo, nebo co rozhoduje v poznání o tom, jak chápeme vůbec sami sebe a lidský život, že by to někdy měl vypadat. No a jdeme na to pozvolna z běžného chápání, čili ze zkušenosti, předvědecké zkušenosti, tak jak myslí zdravý rozum. Že? A tam jsme se jako východisko jsme zvolili, že se chápeme jako subjekty našich vlastností, činností, schopností a psychologicky to prožíváme jako já, jako sebe. Že? A filozofický problém je, jestli tohle základní svědectví předvědecký, jestli odpovídá skutečný struktuře lidského bytí. Je to podobný, můžete to srovnat s tou noetikou. Ta metoda, ten postup je trošku podobný. Že? Když hledáme hodnotu poznání, tak ji máme na talíři z běžného myšlení. Že? Automaticky s tím počítáme. Zrovna tak automaticky počítáme s tím, že jsme já, který má že jo, něco, čili je tam dualita, nejméně dualita mezi já a životem, množstvím životních aktů. A teď přichází filozofická reflexe, která tahle data předvědecká problematizuje. Že jo. Chce se dobrat hlouběji toho, jak to se strukturou člověka je. Že jo. No. A my jsme viděli, že ten spor se bude týkat tak jako v noetice realisti a řekněme subjektivisti nebo negativisti, tak tady podobně to je rozvržený jako filozofové, kteří počítají s nějakou konstantou v lidství a my ji předběžně označujeme termínem přirozenost. A na druhé straně je ten životní dynamismus. No a tahle struktura v realistické filozofii je ověřovaná. Přirozenost a dynamismus. Když to oponenti mají sklon, nejenom sklon, ale jako, když bych vzal moderní filozofii, tak ta je vesměs na straně toho životního dynamismu. Já, ten pojem přirozenosti mají za relikt klasické metafyziky, který už novověký vědění překonalo. Já, čili chtějí-li mluvit o podstatě člověka, tak vlastně mluví o podstatě života. Já, čili ten problém je dán těmihle dvěma protikladnými pozicemi. Já, buď má lidská realita duální strukturu, přirozenost, život, anebo má spíš tu monistickou, kde veškerá realita lidského života je vysvětlitelná. A nejenom života, ale bytí vysvětlitelná těmi životními procesy. Ať jsou hrně vzatý, nebo v jednotlivostech. No. Tak tohle je problém a my to hledání soustředujeme kolem definice člověka. Že, jaká je adekvátní podstatná definice člověka a nabízí se nám v tom realistickém pohledu zatím s poukazem na to, že o tom svědčí i ta filozofie zdravého rozumu,
Ukazuje se nám, že ta definice je vyjádřením právě té lidské přirozenosti. Má to být obecná definice a my už něco víme z diskuzí o nominalistech a i v příležitostných problémech. My už něco víme o tom, že když má být pojem obecný, to znamená zahrnovat všechny případy téhož druhu, tak to předpokládá, že v tom pojmovém obsahu bylo zachyceno něco, co je pro ten druh, pro všechny ty případy jednotlivého druhu nutný. Čili přirozenost to je oblast nutných určení člověka, jakožto intuitivně zachycená už v prvních pojmech člověka. Tahle přirozenost se stává obsahem obecného pojmu a filozofický nárok je na to, aby ten pojem byl precizovaný, aby ten pojem přirozenosti byl zachycený. Máš tam něco? Vy jste říkal, že to zachycuje něco z podstaty toho, nebo ten obsah toho pojmu, který si tvořil intuitivně, obsahuje něco, co mu náleží tomu druhu. No. Všem jedině. Obsahuje něco nebo všechno? No, pojem, pokud mluvíme o pojmu, tak si zvykněme na to, že my v pojmech nebudeme mít vyčerpávající zachycení celé reality, kterou poznáváme. Jo? Vždycky tam budou bílý místa. Jo? Ale zachycujeme že určitý skutečnosti objektivně, které mají ten charakter nutných určení. Vyčerpávající znalost, vemme to normálně, nikdo nemůže říct, a do budoucna taky ne, že náš pojem se beze zbytku bude krýt s poznanou realitou, s předmětem. Jo? Ta realita bude vždycky mít náskok, bude bohatší. Jo? Čili nejde o to totální uchopení veškeré reality poznávaného předmětu, ale no. Ale jsi řekl, že pravda je vlastně schopná poznání s realitou a ta realita je zachycená v tom pojmu. No. A nemusí být jako vyčerpávajícím způsobem, to je zachycená v tom pojmu. No pravda je vždycky v soudu. A ten soud je vždycky aspektuálním zachycením. Máme třeba člověka a teď máme řadu predikátů, pravdivě přidělovaných tomu člověku. A každý ten predikát má svůj aspekt v tom člověku. Ta pravda se realizuje v tom soudu. Pravda neznamená, říká se tomu komprehenzivní, jako úplně zachycený. Jo? V tom nespočívá ta adekvace, nebo již definujeme pravdu. Jo? Že bychom adekvátně, to znamená do mrtě, naprosto svým pojmem nebo, odpovídali té realitě. To by byl přepísklej absolutismus, který by jenom diskreditoval. Vyčerpávající poznání nikdo, žádný odborník nebude, kromě nějakého Nietzscheho nebo těchto pomatenců, nebude nárokovat, že postih úplně všechno. Ty jsi říkáš, že to aspektuální. No. To znamená, co přesně? Kdy? No, tak máme, že řeknu, každý člověk má schopnost myslet. Mm-hmm. Jo, za určité předpokladu, že ta schopnost není nějak znemožněna fyziologicky. Má vrozenost. No tak to je jeden aspekt výpovědi o člověku. Jo. Každý člověk je morální bytost, druhý aspekt. Jo? Každý člověk má tělo a teď by se dali. Jo? A tohle všechno jsou pravdivý soudy. Ta adekvace, kterou požaduješ v té pravdě, ta se netýká toho, že budeme mít na jedné straně subjekt se vším, co má, a na druhé straně nějaký absolutní predikát se vším, co ten subjekt má. V tom nespočívá ta adekvace, ta schoda poznání se. A přece ten pojem člověk, jakožto subjekt, tak aby byl jakoby subjektem, aby byl tou realitou, tak musí být totožný s tím vnějším člověkem, s tím zachyceným člověkem. Ale natolik, nakolik je zachycen, tam je ta totožnost. On mu nepřiděluje nic, co by neměl ten subjekt. Pravdivým soudu. Aha. Jo? Okay. To jsem nečekal, že tohle má, jako, no, může dělat problém.
Asi, jo, tady jsme vynechali asi, nebo nespřesnili jsme, co přesně ta adekvace, ta schoda poznání, co všechno znamená. Tak neznamená tenhle ten absolutní maximalistický záměr. Jo? Jo. Jo, je to překvapení. Jako proč? No. No, já jsem to vždycky tak nějak bral. Jako když to člověk to má, ale tak, to bylo. Ale je to, prostě patří to přesně, zpřesnění, sam, protože tohle by pak bylo, to by pak diskreditovalo vlastně možnost pravdy, jo? Kdyby jsme tu pravdu definovali tímhle předimenzovaným způsobem. Jo, jo? Je. Že to je totální adekvace obsahová, kdy ten obsah je vzatý jako komplet. A dokud to není komplet, tak to není adekvace, takhle jsi to myslel. Tak. No, to ne. Takže tím zachycením pojmu, který intuitivně zachycení. Přiděluji mu to, co má tečka. Jo, pravdivý. A nebo pravdivý soud se realizuje taky záporně, odnímám mu to, co nemá. Jo? Čili vidíš, to stačí jeden znak pojmový. Tak když jsme teda, když jsme u toho, tak když jsme řekli třeba člověk, což je taky nějaký pojem, no. Tak tím pádem bys... že vlastně ten pojem jako takovej obsahuje ty ostatní aspekty, řekněme, třeba, že je právě morální, ano, implicitně rozumové, v tom subjektu jsou implicitně všechny. Implicitně, jo, právě. Jo, a my explicitně jeden každý znak nebo jo, aspekt toho subjektu zvýslovňujeme ho teda, že jo? A ten soud je pravděpodobně tehdy, když to výslovnění jednoho aspektu koresponduje s tím, co ten, jak na tom ten předmět fakticky je. To, co má, tak mu přiznám, že má, to, co nemá, tak mu přiznám, že to nemá. Můžeme v tom implicitním zachycení se mýlit? Můžeme se samozřejmě vždycky mýlit, že jo. Tady jde... Když už se takhle ptáš ještě rejpavě, kurník, a zdržuješ tady antropologii, tak to bys musel zesílit, aby to dávalo filozofický problém nebo námitku, relevantní námitku. Musel bys si říct, vždycky se v tom musíme. My se můžeme samozřejmě mýlit, přidělíme to, co nemá, tak to je mylný soud, ale můžeme přidělit i to, co má. Když se bavíme o pravdě, tak jsme v rámci té druhé možnosti. Přidělujeme to, co má. Jo? Můžeme se mýlit, samozřejmě. Ale v tom to implicitním, že my řekneme, takhle, jakoby omyl spočívá v tom, že třeba člověku přiřadí predikát, který mu nepatří. No, například... Například člověk je... Člověk je kus hmoty. Kus hmoty. Člověk je jenom kus hmoty, takhle by to bylo lepší. Ale já jsem, ta otázka směřovala na to, že vy jste řekl, že implicitně zachycujeme... Explicitně zachycujeme to, co je implicitně v subjektu. Ještě v pojmu, který si tvoříme nějak intuitivně, zachycujeme soubor, nevyčerpávající soubor predikátů, který zvýslovňujeme soubor. Tak. Ale se otázka směřovala na to, jestli v tom implicitním zachycení můžeme... se mýlit. No to se ukáže právě. Mýlit se můžeme tehdy, když vztahujeme predikát subjektu. Tak jako pravda je v soudu, tak je i omyl v soudu. Jo? Čili samozřejmě, my nemusíme jako myslet mylnej soud a můžeme skrytě, aniž bychom o tom věděli, máme nějakou představu o člověku, nevyslovíme to, nezabýváme se tím a ta představa je chybná. Až teprve, když se to stane tématem, tak se odhalí, jestli je to, že to je chybný třeba. Ale to už jsou, myslím, takový jako nepodstatný detaily, bych řekl. Jo? Ale jestli se ti to zdá... Jo, já bych se na tu schodu tady celý ten problém, s kterým si přišel, jak přesně chápat tu schodu, v níž spočívá pravda, ta hodnota pravdy v našem myšlení, že jo? Tak, no, tak na to bych řekl, že to stačí aspektuální. Ta korespondence, to
to, že ten predikát, to přidělení, to vztažení, ať kladný nebo záporný, odpovídá tomu reálnému objektu, který myslíme, o kterém teda, jo, určitou vlastnost třeba, jo. Můžeme ještě na Slovence, ale ty pojmy jsem nepochopil, že my chceme definovat člověka a robíme to tím, že definujeme lidskou přirozenost. To v té definici bychom měli zachytit to, co je nutné pro člověka. A to, co je nutné v ontologickém pohledu na člověka, proto zavádíme termín lidská přirozenost. Okay. Jo, takhle to je. Jo? Okay. No. Jo, to se ptejte. Mě to ani nenapadne, že by to mohl být jako nejasnej ten, ale... No. Dobře. Takže pojďme teda k té diskuzi s těmi filozofy jako dynamického pojetí lidského bytí. Čili říkali jsme taky mimo jiný, že ty pravdivý soudy zdravýho rozumu, kdy každý den mluvíme, dáváme určitý predikáty pravdivě svému já, ale i já těch druhých, že to je masivní svědectví předvědecké zkušenosti o tom, že je tady já odlišný od životního procesu. Já myslím, já chodím, já lžu. Jo, to jsou všechno životní, narostné predikáty, životní akty. A já je furt přiděluju témuž stálému subjektu. Jo. Je to banální, všichni to o tom víme, ani o tom nepotřebujeme nějak uvažovat a mluvit. Do té doby, než přijdou filozofové a řeknou, to stále já v průběhu naší existence je fikce. Nic takového není. Lidská realita je jenom životní proces. No. Toto je krajní, radikální antiteze toho, co my tady pod pojmem přirozenost a definice člověka chceme vypátrat, že totiž existuje konstanta v lidské realitě, která je předpokladem toho, aby ten životní proces, rozrůzněný v mnoha činnostech, aby měl kontinuitu a vytvářel smysluplnou jednotu jednoho života, s kterou všichni počítají, i ty oponenti. Ja? Čili těžiště problému se odhaluje v tom, v té diskuzi, jestli opravdu to já je, a jeho stabilita, jeho identické trvání v životním procesu, v existenci, jestli je nutnou podmínkou toho, že lidský život je vůbec tím, tak jak ho chápeme a tak, jak s ním operují naši oponenti. Postupná řada životních aktů, sjednocená jakoby v jeden život, že komplexní pojem životního procesu, kde je mnoho činností, a to oni ten životní proces absolutizují. Všechno od biologie, všech tělesných procesů, přes psychiku, prožívání, emoce, schopnosti, fixované zdatnosti, cnosti, to všechno jsou části lidského života. Takže jak rozumový, tak biologický proces. No jistě, jo, úplně všechny pravdivé predikáty průřezem, jo, tělesně duchovní hierarchie, to je oblast života, my takhle můžeme abstraktně jako vyčlenit. A teď je otázka, jestli to vyčlenění můžeme objektivizovat, ontologizovat, že to existuje, že toto je člověk, že se teda permanentně mění, nemá identitu. A nebo dáme zapravdu tomu banálnímu, vysmívanému předvědeckému sebechápání,
že já o sobě vypovídám za den celou řadu predikátů, o druhých vypovídám s nárokem na pravdu celou řadu predikátů. A furt jsem to já a ten druhý je furt ten on. Čili zachovává svou identitu v tom řádu měnlivých životních aktů. Jo? Normálně by se lidi nad tím nepozastavili, že prostě by si ťukali na čelo, kdyby jim někdo řekl, ty už nejseš ty, hele, teď už se začne někdo úplně něco jiného seš. Pedagogové, lékaři, všichni by prostě tohle, jenže ve filozofii je to problém a není to snadný problém. A je to dneska masivní, převládající, dominantní názor, že nemůžeme u člověka počítat s něčím takovým, jako se strnulým, neměným balvanem. Člověk je život, že jo? Naše zkušenost překypuje těmi obsahy dynamickými. Že? A teď najednou tady někdo do toho do základu dá nějaký stálej balvan neživotný, že jo? Řeknu, jo? No, oni mají na to dobrý takový manipulativní, chytlavý termín. Jo, a tohle to není jenom taková, já nevím, truc pozice, jo, na truc. To není ani jako pozice těch dynamistů, která by se prostě vyrojila v řadě jiných dneska. Ne, to je dominantní pozice a aby jsme to teda zkompletovali. To je pozice, která logicky vyplývá z noetických omylů novověké filozofie. Na začátku je třeba nominalismus. Ten se proměňuje v agnosticismus. Agnosticismus škrtá metafyzické myšlení. To identické strnulé já, to je samozřejmě metafyzický pojem, terminologicky precizovaný v klasické filozofii jako substance a esence. Když dneska řeknete substance a esence ve vzdělaném filozofickém prostředí, tak jste za blbce. Unizono, to je jo? Čili tohleto, tenhle dynamismus je logickou, jo? Důkladnou logickou konsekvencí těch z agnosticismu. Empirismus, agnosticismus, scientismus, tam najednou že empirická zkušenost je to hlavní, že je absolutizovaná metodicky. Ja? Do fenomenologie se to promítá. Nenajdete jeden nový originální směr ve 20. století, 21. je pokračování, ale i v 19., který by nepreferoval tuhle dynamickou koncepci lidského bytí. Jak přesně on to formulují, tady tu svou pozici? Já už to mám tak jako tyhle floskule tak jako zafixovaný a už jste to určitě slyšeli ode mě. Ale Rorty tento formuloval takhle. Za socializací a před dějinama není v člověku nic, co by ho určovalo. Za socializací. Čili socializace, jo, to je prostě ta interakce, to už jsou ty vztahy životní. A dějiny, to je kolektivní jako shrnutí individuálních životů, taky proces. Jo? Čili tímhle tohle formulací perfektně vystihuje tu pozici. Jo? Nic předem určujícího v člověku není. Všechno se děje v člověku v sociovztazích a v dějinách. Jo? To je výborná formulace, jasná, pregnantní. A, jo? Čili vzhledem k současnému stavu filozofického myšlení je to velmi důležitý problém v antropologii, ve filozofické antropologii, který nelze ani přeskočit, vynechat, ani ošidit. Jo? A my se postupně budeme tady z toho předvědeckého světa, kdy si teda ošaháváme tu klasickou pozici, tak se budeme prodírat k těm těžkým problémům o substanci, o esenci. Ja? A je to myslím, podobně náročný a dramatický jako v té noetice. To hádání se o pravdu a ty námitky v kruhu regresu.
No, tak. Pojďme dál. Čili v té definici člověka tam je teda ta konstanta, že jo, ta přirozenost. A zároveň tam je potvrzení toho, jak my přirozeně na úrovni běžného myšlení rozlišujeme v lidské realitě já, čím jsem já a co mám. Jo? Já jsem jednoré a pak něco mám. Jo? A my jsme v prvním kole jsme tu druhou část, to, co mám, tu jsme mapovali v tom, nebo naznačili v rámci toho života, těch životních aktů postupných. Že? No, v tom pojmu přirozenosti nejsou ty životní akty, protože ty jsou právě nenutný. Že? Každý jedna myšlenka, jedno rozhodnutí, jeden pocit, jeden nervový tik, nebo co, tak vznikají a zanikají, přijdou další. Že? Jo, tak ten nahodilý, tyhle nahodilý predikáty nelze dávat do obecné definice, protože jsou nenutný. Jo? Ono se nám to kreje i s tou totalitou. Jo? Prostě obecná definice má určitou strukturu, určitý požadavky, ať mluvíte o člověku, nebo o totalitě, nebo o čemkoliv jiným. Jo? Čili tady se to hodí vědět, jo? Uchopit tyhle věci. No, ale čili ty nahodilý životní prvky, ten životní dynamismus není v obsahem definice člověka, pokud má vyjadřovat lidskou přirozenost. Ale v té definici člověka je kromě toho já mezi vrstva, mezi já a životními činnostmi je přítomná oblast vrozených schopností k činnosti. Vrozených schopností, například rozum. Rozum je vrozená schopnost myšlení. A teď další příval posměšků a negací. To jsou scholastické fikce, Máte zkušenost s něčím takovým? Ani ne, to je máme zkušenost s akty životními, s pocity. Jo, že jsem už to námitku, jsem se jo, jsou námitky. Tahle námitka v psychologii, když se rozvinula psychologie jako náhradní výklad člověka, jinak řečeno, když se opustila filozofická antropologie, protože nemá empirické metody a nastoupila psychologie, tak v diskuzích třeba o vůli nebo o rozumu, tak tam vždycky připomněli, no víte, dřív scholastici používali nějaké takové ty mohutnosti takzvané, jo, a to jsou prostě vymyšlené pojmy, které jsou neempirické. Jo. Nemůžeme je nahmatat tak jako všechny prožitky vnitřní zkušenosti. No. Mohl jsem na to slovíčko zeptat, co přesně znamená ta mohutnost? Protože se s tím občas setkám, něco jako vlastnost? Je to, že v tom slově je to český, nějaký ekvivalent těch, tak aktivní potence je filozofický termín pro tyhle ty vrozené schopnosti k činnostem, aktivní potenciál, vrozené schopnosti můžeme říct. A ta mohutnost, to je jakoby ta kapacita k tomu, je to potenciál k výkonu souvisle probíhající činnosti, například myšlení. Že? Jo? Rozum je mohutnost myšlení. Jo? Je to aktivní potenciál, který zajišťuje, jednak dává zaměření člověku, té činnosti a taky k její finální dokonalosti v případě myšlení pravdy, v případě svobodné vůle mravního dobra. Jo, to zaměření, je to nastavení, stálé nastavení k činnosti, která vychází vždycky z toho potenciálu. To znamená, jo, ty akty vznikají, zanikají, ale furt je tam kontinuita, která vyplývá z toho, že člověk je stále zaměřen a je v potenci k další činnostem. Jo? Čímž ta činnost získává zase svou jednotu. Jo? Mm-hmm.
Kdyby člověk myslel, kdyby jsme si hypoteticky, jako kdyby jsme hypoteticky zrušili tuhle mezivrstvu mezi já a činnosti, tak daností já by bylo, pokud já udržíme, nebo argumentujeme jako identický subjekt, který dává dohromady identitu života, tak všechny činnosti by byly naraz. Tak jako je daný já, existuje ve své identitě aktuálně, tak aktuálně by všechny činnosti byly naraz. Právě ta posloupnost, postupnost těch činností vyplývá z toho, že tam je ta vrozená schopnost, která znamená ten potenciál, čili je aktivovaná vždycky nějakým impulzem, jo, ať vnitřním nebo vnějším, a rozumí se, jo? Čili ty důvody pro zavedení těchto vrozených schopností jsou velice rozumné. A zase, abych se vrátil, já zdůraznuju pořád ten kontakt s běžným myšlením, prostě úroveň zdravého rozumu v základních věcech se osvědčuje jako dodatečný svědek realismu, realistické filozofie. Jo? Protože jo, v těch základních životně potřebných věcech se člověk nemýlí. Životně potřebná je pravda, životně potřebné je mravní rozlišování. Tohle všichni děláme automaticky. Jo? Z toho fondu zdravého rozumu nebo jo, z toho nastavení přirozenosti. To děláme automaticky. No. A teď přijdou kritici, zaplať pánbu za ně, nutějí nás k tomu, aby jsme si to teda zreflektovali a postavili pokud možno napevno, že? No a teď se ukáže, že ten zdravý rozum nakonec, ten vysmívaný, jo, že ty filozofové uvědomí vlastní kritičnosti a jo, přece nebudou, jak to bylo v tým etice to samý, přece nebudeme ten naivní realismus, přece ho nebudeme akceptovat, že, jo. Tak nakonec se za hlupáky ukázali ne ty nositele zdraví a rozumu, ale ti úžasní kritikové, že. No a tady hrozí něco podobného. Taky můžou se spálit s tou svou hyperkritičností. Teď záleží, na čem to mají založené. A jestliže zjistíme, že to mají na kuří noze nominalismu a všech těch rozvětvení toho, jo, no tak to nebude velká. Ale přesto, i kdyby nebyli, tak by bylo nutné tu antitézi sformulovat. Jo? To je prostě požadavek skutečně kritického myšlení. Jo? Takže naštěstí je tady máme, jsou invenční, tak nám to jako sytě tu antitezi jako vybavějí, že? Ale jinak je to potřeba. No, takže Můžu? Určitě. Že ty mohutnosti, ty aktivní potence, i nemůžeme zaradit k tým životným činnostiam, aktom, alebo by existovali raz a raz neexistovali. Kdo by existoval? Ty činnosti? Nebo? Ty potence, ten rozum například. No. Takže nemůžeme ho zaradit tím životním aktom, no. Lebo ty pokládáme nějak, že furt existuje. Tak, že jo? No. A nemůžeme ho zaradit jakož nášho já, ano. Lebo by, toto jsem nepochopil, že lebo by to bylo všechno naraz. Akože ne, ty činnosti by byly naraz, jo? Kdyby nebyl rozum, vezmeme činnosti myšlení, jo? To postupný myšlenky, že jo? Postupně. Jo? Kdyby důvodem jejich vzniku, těch myšlenek, bylo samotný to já, tak danost toho já je daností všech těch myšlenek. A že bychom to dali dokopy, ty životné akty a já, ne? Ne, kdyby jsme, takhle, ty životní akty vznikající a zanikající nejsou soběstační. Nevznikají sami ze sebe. Mají princip. Tím principem je něco, co je předchází, co je vnitřní, čemu říkáme lidská přirozenost. Jo? A teď, kdyby ta přirozenost byla daná jenom já, bez těch mohutností, tak daností já by nastala implikace jo, totálního myšlenkového aktu, jinak řečeno, všechny možné realizovatelné myšlenky by existovaly naraz.
Když to ta, ten rozum, ten pot, jo, ta potence, že to je potence, která čeká na impuls, jo, na, na, jo, ona sama taky se neuvede do akce, jo, potřebuje, potřebuje impuls. Tak to, tak to rozprostře v čase, jo? Což je, jo, je to banální, myšlenky jdou v čase, to není potřeba zdůrazňovat, ale kdybychom vynechali ty mohutnosti a ne, zůstali u toho já, tak existence já by zároveň implikovala existenci všech myšlenkových aktů naraz. Takhle jsem to myslel. Ja? Takže by plně aktualizovaný rozum no. Nemá žádnou potenci, to znamená, musí už... Rozum, rozum není, rozum je právě potence. Rozum je potence, jo? To je, vidím, že to je složitější. Kdyby, no. Kdyby to vlastně moje já bylo identický s rozumem, Tak jako kolega říkal, kdyby nebyly ty mohutnosti, jo? Tím jste začal, jo? Čili nebyl by rozum, jo? Tak by to fungovalo tímhletím absolutistickým, nesmyslným, kontraprocesuálním způsobem. Kdybychom teda mohli malinko odbočit na chvíli třeba k Bohu, no. Když o tom mluvíme, tak on právě z toho důvodu se vlastně říká, že Bůh je... Přesně, přesně. Čirej ak. No. Tam je totožnost všech dokonalostí. To, co my myslíme o Bohu v jednotlivých pojmech, rozrůzněně, tak Bohu není rozrůzněně. To je jeden absolutní a každá rozrůzněnost znamená nedokonalost, závislost. No, ale to nechme, jo? No, je to tohle. Takže rozumím stále potenci i jako no. Neaktualizovaná, když... Aktualizuje se podnětem. Se podnětem. Jo? Situace. Takže, takže říkat fetus nebo nenarozené dítě no. Má taky rozum, přisuzuje mu rozum. Ano, no jistě. Jo, já si myslím, že právě, že... To by se potratáři mohli uchechtat, že jo? No, že ta zygota má rozum. Kde je, kde je, kde, kde se projevuje, že jo, realita není jenom to, to, na co si šláhnul a to, co ochutnám a čichám a co všechno. Ani, ani mikroskopem to nenajde. Vidíte, jo, jak je to najednou, jo, když se to aktualizuje v těchto těch žahových problémech, horkých problémech, že, tak jak, jak je ten význam tohohle sporu o metafyziku, jo, jak je rozhodující. A protože dneska že vzdělaná veřejnost je fixovaná na ten empirismus, že na to zkušenostní poznání, tak tím se uzavírá možnosti něco pochopit. A chyba není na straně těch druhých. Chyba je v tom, že tak bezhlavě propadli tomu empirismu. No, jo, takže, takže máme teď tu strukturu lidské reality v prvním přiblížení trošku strukturovanou. Jo? Přirozenost a život. V přirozenosti je já, běžně říkáme subjekt, subjekt života, subjekt činností a jeho výbava, potenciálu k životním činnostem. Ja? Čili přirozenost je subjekt plus systém mohutnosti. Ja? Aktivní potenciál k životním činnostem různého druhu. Tak, takhle, takhle bych rozuměl té přirozenosti. Ja? A na druhé straně je ten odvozený, odvozený život, který je samozřejmě pocitově pestrej a že daleko dramatický, zajímavější, ale když přijde na na základnější otázky života, na rozumění životu, tak samotná ta zkušenost, ať je sebe, ať je maximální, tak jak jsi začal tím požadavkem na adekvaci. Ať ta zkušenost zachytí úplně všechny možné akty života, tak nerozumí životu. Když ten život izoluje, jo, abstraktně absolutizuje, jako jedinou realitu člověka. Teď
teď to říkám předběžně, ještě jsme nic nedokázali. Jo? Jsme pořád na pomezí svědectví předvědecké zkušenosti a náznaků té ontologické precizace. No. Dobře. Když už teda nás zajímá význam tady toho abstraktního poznávání přirozenosti, tak můžeme říct hned v souvislosti s tím rozumem a vůlí, můžeme říct, že když už jde opravdu o porozumění životu, tak se budeme koncentrovat na to, čemu se říká duchovní život, ale teď to neberte nábožensky, jo, duchovní mohutnosti, mohu-li ten termín teda užívat, to jsou rozum a vůle. Tam se hmotnost do té činnosti neplete. Než jako podmínka. Jo? Ten lidský život v celku je tělesně duchový, k té aktualizaci myšlení a vůle jsou potřebné v pozemské existenci i předchůdný tělesný procesy a podmínky. Jo? No. Tak když vezmeme rozum a... Za vyrušení, já jsem tady vezmu věci, nám tady nepřekáží. Tak ten rozum a vůle jsou zaměřeny k vrcholným hodnotám života. Rozum k pravdě, vůle k morálnímu dobru. Pokud je to tak, že tohle jsou vrcholné hodnoty, že všechno ostatní, všechna ta dynamika životní cílí k tomuhle jako vyústění, aby se život kvalifikoval pravdou a mravníma hodnotama, tak když tohle přijmeme, tak najednou vidíme, že když chceme porozumět život lidskému životu, jeho smyslu, v čem spočívá jeho dokonalost, tak se prostě musíme soustředit na rozum a svobodnou vůli, na to, k čemu jsou zaměřeny. A rozumět tomu zaměření. Jo? A teď to srovnejte s tím, jak dnešní empirici, kteří znají lidskou realitu detailně do úžasných podrobností v řádu tělesnosti, jo? V řádu tělesního. Znají geny, já nevím, co všechno znají, jo, z té biologie. Umí léčit v důsledku téhletý perfektní znalosti těla, tak lékařská věda je na špici. Že? A přesto, takže bychom v téhle perspektivě řekli, no tak nejlíp tomu životu rozumí právě, že ty špičkoví biologové, genetici, lékaři, že jo, nebo že? V teorii nebo v praxi. No jo, ale to je jako parafráze z Evangelia. Člověka nezdokonaluje to, co do něj vchází. Plus mínus teda. Ale to, co z něj vychází. Čili tělesný nebo zdraví, otázka zdraví, je samozřejmě důležitá, zaplať pánbu za vysokou úroveň lékařské vědy, to nikdo nespochybňuje, ve chvíli, kdy se ale tahle odbornost považuje za hlavní v lidském životě, a to proto, že zdraví se považuje za hlavní hodnotu v lidském životě, tak v tu chvíli se tito odborníci přestávají být věrohodnými, kompetentními. A není to jejich vlastní výkon, ale pokud tohle budou dávat do centra jako lidského života, tak ho vrhají do tmy.
za předpokladu, že bohatství, sláva, zdraví, moc a tyhle ty úžasné hodnoty nejsou vlastními hodnotami života. Čili porozumět lidskému životu může spíš ten, kdo se teda věnuje hodnotám myšlenkovým a mravním. Nic překvapujícího, ale v konfrontaci s dnešním převládajícím myšlením, které se projevuje markantně při nějakých slavnostních příležitostech, nejlépe o Vánocích, hlavně to zdravíčko. Že jo, když si přejou lidi, hlavně to zdravíčko. Je to trošku karikatura, ale vystihuje, že tu, kdybyste se jich pak, kdybyste to nějak reagoval ironicky třeba, že jo, tak na čepejře, co máš proti zdraví a co máš víc než zdraví, že to přišlo. Jo, čili je to kontext, abych užil taky moderní termín, je to kontext existenciální tohle. Jo? Že z těchto teoretických abstrakt o rozumu a vůli, že to není samoučelný, ale že lze vytěžit hlubší porozumění těm věcem praktického života, když zakomponujeme tyhle principy. Jo? A kontra, když jimi pohrdneme nebo je nemáme po ruce, tak výkladově ten život zmastíme, a když ho zmastíme výkladově, no tak v praxi to nějak skvělý taky nebude, že? No. Tak to je s tou přirozeností. No, a protože pořád chceme udržet v pozornosti, když se nám to vzdaluje, to výchozí téma politické filozofie, že jo, a těch dvou moderních směrů, liberalismu a socialismu. O nich už víme, že oba unisono, ačkoliv jsou jinak na opačných pólech, tak jednohlasně odmítají lidskou přirozenost. Jo? Jsou to myslitelé praktického řádu, politické filozofie, jde jim o hodnotu svobody, občanské svobody třeba, a spravedlnosti, spravedlivé uspořádání společnosti politický. Že? No. Ale vystačí si bez přirozenosti. Socialisti ty tu přirozenost překonávají kolektivismem, a za pár lekcí uvidíme, z jakého řešení problému substanciality člověka vychází kolektivismus. Kolektivismem, a tím teda jako podceňujou, znehodnocujou osobní život. Jo? Přiřazujou ho mechanicky ke kolektivu jako k vyššímu. Osobní život je jenom fáze, to je jenom mžik dějin. Dějiny jsou víc než osobní život. Tak to je socialistická verze, která vyplývá z absence pojmu přirozenosti v jejich výkladech. Liberálové zrovna tak, že mají důvody pro odmítnutí přirozenosti, a tam jim to zase končí, že přecenějí osobní život. Socialisti podcenějí, liberálové přecenějí, a to proto, protože jim chybí kontextu lidské přirozenosti, člověk má povinnost, přirozenou povinnost ke společnosti. Pro což liberálové většinou nemají buňky. A štítějí se, jo, proto taky operují minimálním státem. Jo, štítějí se toho, že by jakákoliv povinnost ke společnosti, jo, že mohla ohrozit jejich individualitu, jejich osobní svobodu. Jo. Že jsou to dva extrémy a oba vyplývají z toho, že vyškrtli lidskou přirozenost. A ještě kontext, a my už jsme oba tyhle proudy personifikovali, jestli si vzpomínáte, a je dobrý si to udržet, tuhle souvislost.
viděli jsme, že negace přirozenosti má dva zdroje v novověkém vývoji. Noetický, a tam je prostě ten, to odškrtnutí metafyziky a všechno, co následuje, či přirozenost se neuvažuje. A tam zapracoval Kant nejvíc. Že? A v tom dnešním provedení tady toho noetického nominalismu, v dnešním provedení jsme sledovali Tugendhata. A jestli si vzpomínáte, tak Tugendhat ve svých etických vypracovaných lekcích, řemeslně je to dost důkladně vypracovaný, nakonec řeší problém mravnosti tím, že za kritérium mravně přijatelného života, za kritérium dá svobodu. Svoboda, člověk sám svobodně rozhodne, jaký typ morality přijme, ale taky svobodně může rozhodnout, že nepřijme žádný, že nechce být členem žádného mravního společenství. A má na to z titulu svobody právo. Čili noetické založení tady úvah o člověku vyústňuje do mravního nihilismu. Mravní nihilismus je výsledkem. Jo? A v té socialistické verzi, tam jsme si vzali Habermase, ten zase postupuje, že z nominalismu přes Hegelův dynamismus, kolektivismus. A kritériem mravního rozlišování je společenský konsenzus. To je snad ještě pitomnější než to první. Takže demokratický proces, manipulovaný, jak se dá, závislej na chatrné vědomosti těch, co hlasují. Chatrné vědomosti do člověku, že jo, etice. Ne? Ale dohromady se shodnou, čili je to závazně, je to pravda. Ne? Čili zase mravní nihilismus. Obě kritéria, jak individuální svoboda, tak společenský konsenzus dané doby, rozhodují o tom, zda vůbec mravnost uvažovat, a když už, tak jakou. Čili tohle je vyústění perfektní, který jako instaluje své voli jako legitimní prostředek vedení života. Společenskýho individuální. Své voli individuální, Tugendhatova svoboda jako hlavní, své voli kolektivní, demokratický konsenzus jako kritérium. Ty ten Tugendhat se řadí k liberálům? V tomhle tím, že akcentuje svobodu. Já neznám jeho politickou víru. Kdyby byl důsledný, a to on možná asi je, spíš bych ho to, co jsem zachytil, já jsem ho nestudoval ve všech, že jo? Jenom to, co mě zajímá. Že? Tak typnul bych si, jo, a on je logik, on je mimo jiný logik, jako docela uznávaný, tak typnul bych si, že tady z toho řešení, na kterém si strašně zakládal, mravního problému řešení, jo, že ta svoboda je tím, co přes to nejde vlak, že přes svobodný výběr. Tak z toho by vyplýval ten individualistický akcent a liberalismus v politice, kdyby to aplikoval. Je docela možný, člověk není počítač, že jo. Je možný, že ho osobně zapůjmou jiný, jo, politický, jako na trhu ideí politických a kolbiští bojovým, tak tam pracují vážně, tak je, že ta logika se tam tak neprosazuje. Ale to už je vedlejší, jo. Teoreticky mu z toho vyplývá tohle tečka. Čímž teda celá ta koncepce člověka se diskredituje. Těžko by se přihlásili k své voli, jako to už pak nemusí vůbec se, Tugendhat trpěl, že jo, utek před Hitlerem, jo, nemuseli by Hitlera vůbec demonizovat, že podle on si vybral, že jo, nebude se řídit žádnýma mravníma konvencema, že jo, bude jak Nietzsche,
Proč ne? Dobrý, tak to je tohle a jak to máme s časem. Jo. A ten názor Habermase, ano, se mi zdá takový dost převládající. Protože převládá levice. Jo, to je typicky levicový politologický postoj. Myslím, že třeba hrají ten tu debatu v celkem. Já bych řekl, že ne celkem. Ten Habermas, jestli dneska něco převládá v západní civilizaci, tak je to levicový neomarxismus. A Habermas je motorem, jedním z hlavních aktérů tohoto. Neomarxista z Frankfurtské školy, druhá generace, který perfektně zvládl politickou atmosféru v Německu. Ovládl, perfektně. Už jsem, myslím, o tom mluvil. Jakou knihu jsem vám ukazoval. Jako pro mě to je dobrý, že ten Habermas jako hodně spíš tu veřejnou sféru, kdy jak formulovat vlastně zákonodárství a jak si vyprávní. Ano. A ten Tugendhat se mi zdá, že v té osobní, v těch osobních názorech těch lidí jako spíš převládá, že člověk si volí tu morál, volí si jako svoji. Tenhle kontrast tam je, to jo. Ale pak byla otázka, že kolega přišel s tím, že dneska převládá spíš na Habermasův vliv. Ten kolektivistický. Habermas je šíleně závislý na společnosti. On i pravdu, jo, když má potřebu zaprousit do noetiky, tak kritériem pravdy je konsenzus pro ně. A kolik lidí to opakuje? Právě mi se zdá, že ať se bavím skoro s kýmkoliv o nějakých právech, o právu jako takovým, tak mi právě, že všichni skoro mi přijde názor právě k Habermas. Víš, že to prostě o tom koncenzu. A ten Tugendhat zase jako nedá úplně aplikovat do práva, jako takový upřímný stolik. Ale taky Tugendhat má kapitoly v té svý etický, jo, soustavě, má kapitoly o lidských právech. No samozřejmě, že to bez té přirozenosti to dopadá nepříznivě pro skutečná lidská práva. Ne pro ta marketingová, PR-ová, těch demagogů, který za lidský právo prohlásí, že Černoch může cokoliv Bělochovi a Běloch nesmí Černochovi nic. To má to lidský právo, ten Černoch. Lidský právo. Menšiny mají lidská práva. Jakožto menšiny. Ja? To je úplně na palici. No, a kolik politiků právě v důsledku toho vypráznění vzdělanosti od skutečně lidských věcí, v důsledku toho na to kejva, jako by to přinesla doba a je to normální, že? Já nevím, Schwarzenberg svýho času, když byl ještě jako ve formě, no tak jako kázal o lidských právech, ale v tomhle tom primitivním neomarxistickém duchu, že? Lidská práva menším. Ne? Automaticky, protože elity a vzdělanost na západě, která má autoritu pro naše odvozené myslitele a praktiky, tak ta to takhle zavedla. Jo, to se považuje za exaktní poznatek, tak jako nějaký objev v genetice. Že? Lidská práva mají skupinové identity, mají lidská práva. Už to slovo naznačuje, že by si měli dát bacha. Když lidská, tak všech. Že? Ne, oni to účelově podle ideologických potřeb to věnují lidská práva, že těm, který tvoří tu dynamiku revoluce. Nic jiného v tom není. Ale má to pozadí, ta teoretický pozadí to náramně umožňuje, přímo k tomu vyzývá.
aby se, když už teda etos lidských práv tak zní pěkně, že jo, v tom boji proti komunismu se to, nebo i tomu nacismu, tak lidi ještě instinktivně volali po lidských právech, v tom původním, že jo, autentickém významu, tak ještě OSN po druhé světové válce, tak sice už tam to, už to vázlo, už to, se to vyklavo, jo, ten, to pojetí lidských práv, tam nebyl konsenzus žádný, ale pudově a z bezpečnostních důvodů a v reakci na, na hrůzy druhé světové války ho tam prostě zavedli, že ty lidská práva. Ještě tomu chtěli dát ten univerzální rozběr. No, pak přišla revoluce kulturní a ta si přizpůsobila ten termín podle vlastních potřeb. Jako ostatně všechny termíny, které mají morální ušlechtilej zvuk. To si všimněte, politická korektnost, ta s tím manipuluje geniálně, že solidarita řeknu. Neodbíháme, jo, to už je součást, přecházíme na tu totalitu. Solidarita s uprchlíky. No. Tak původní význam slova solidarita je eticky pozitivní. Pomoc uprchlíkům eticky pozitivní. Jenže oni vyměnějí ty obsahy a přesunou význam toho ušlechtile znějícího slova na opačný pohol. Jak? Solidarita s uprchlíky. Ne, s kolonizátory. Pod termínem solidarita s uprchlíky vyzývají k solidaritě s kolonizátory. Vidíme, co se děje ve Francii, jestli sledujete trochu. No. Jo, ty no-go zóny už jsou tak rozlezlý, ta rakovina, tu společnost zasáhla natolik, že už tam vzniká protest v armádě. Že jo? Teď politika, francouzská politika, která je principiálně promigrační, protože je neomarxistická, je pro všechny vlády. A migrace to je úžasný beranidlo na rozbití identity západní kultury, civilizace. Takže to jsou kolonizátoři. Oni to sami takhle cítějí, sami se takhle chovají, že ty muslimští. Takže solidarita s uprchlíky, to znamená bezskutečně solidaritu s kolonizátory. A pozor, a masivní nesolidaritu s domácími, kteří teda na to dojíždějí, na tu migraci. Zhoršují se masivně podmínky, bezpečnostní, ekonomický, protože vysávají ten systém, že jo, sociální, ale především ta bezpečnost je už na hraně. Jo? Tohle má zaručovat stát. Jo? Ne. On obětuje tyhle ty přirozené spravedlivé požadavky na výkon státní moci, obětuje ideologickým vyšším potřebám nahrnout se migranty a rozředit západní společnosti. Takže solidarita je nesolidaritou, jo? To je ten opačný pohled s postiženými domácí. A takových pojmů byste našli strašně. Takže byste pojmu tolerance taky? No to samý, že jo, tolerance k ním, že jo, to taky vzývají tohle, buďte tolerantní, je to jinakost, vy nejste, vy nemáte monopol na pravdu a dobro, jo, vy nemáte, vaše morálka není univerzální, že jo, to se kolonizátoři namyšlení, že jo, oni mají slovo a to musíte respektovat, tolerovat, no jo, ono to implikuje netoleranci. Zase, jo? A to je netolerance jak těch přišedších, tak těch elit, který to organizujou a prosazujou. Naprosto netolerujou potřeby a názory těch, kteří protestují nebo jo? Kritizují tohle. Už je necenzura, že jo? Dobře. Vzdělávání. To je vzdělání. Taky.
to mám v druhém. Vzdělání v humanitních oborech, to je víc než nevzdělání. Nevzdělání to je pasivní, jo? To je jako prázdno. Ale to je od základu pervertovaný vzdělání v lidských věcech. To, co šíří humanitní univerzity v Americe, v Anglii. Čehož výsledky už vidíme, že matematika, teď se braňte trošku, to je vaše. Tak to je kolonizátorský atak bělochů. Je? Hudba, třeba stará hudba nebo vážná hudba, tak je. Jo? To je netolerantní vůči černochům. A teď se ozvěte tam, třeba máte nějakou pozici, jste nějaký ředitel něčeho, divadla třeba. Ozvěte se, druhý den končíte. Už nejste ředitel. To tam je jak na běžícím pásu na západě, že tahle jako úžasná vzdělanost. Čili je to jak za bolševika. Tady byl marx-leninismus, že jako v těchto věcech jako praktického života, tak ideologie komunistická, že jo. No. Ale to jsme všichni věděli, že to je vlastně paskvil, co tam vzdělanosti, že? A teď je to též, jenom v sofistikovanějším provedení. Termíny jsou vyproušenější, nemá to za sebou ten nátlak, který měli bolševici, klasičtí marxisti, že to vnucovali silou, takže to vyvolalo odpor. Na západě to 50-60 let podávají jako řádným způsobem, formálně řádným zavedeným způsobem přes univerzity. Odpor to nevzbuzuje. Zdá se to být přirozeným vývojem humanity. A přitom je to jako z hlediska pravdivostní hodnoty veskrze záporné. Antirasismus. No kdo by nebyl pro antirasismus? Rasismus je samozřejmě špatně, že? Ale v jejich podání antirasismus, to už jsem říkal, že to je rasismus. To, co se děje v Americe teď, já nevím, pokud máte nějaké zprávy, tak to je typická dialektický obrat. Z hodnoty v její opak. No, aby jsme to vrátili do nějaké souvislosti. Jestli si vzpomínám dobře, tak my jsme taky připravujeme si definici totality, že jo. Považujeme ji za nezbytnou pro to, aby se rozumně vyřešilo, jestli politika Evropské unie je nebo není totalitní. Bez pravdivý, adekvátní definice nepořídíme. Jakmile zavedeme falešnou definici, tak naše hodnocení té politiky bude falešné. Ja? A viděli jsme, že přístup k té definici je velmi složitý dneska, zase vlivem empirických, nadvlády empirických metod. Že? Myslím, že jsme posledně nebo kdy mluvili o jednom autorovi, který napsal knihu o tom totalitarismu, který říkal, že definici totality, obecnou definici totality nejsme schopni podat. Že to jsou jenom hypotézy, charakteristiky, které můžou být zítra změněny. V tu chvíli se stává on a všichni jeho žáci, nebo ti, kteří sdílejí tenhle ten skeptický názor k možnosti definice totality,
tak se stávají nekompetentními k tomu, aby kompetentně posoudili, jak je to s politikou Evropské unie. Tuhle souvislost oni jako nechytají. Že veškerý ten příklon nebo negace je spíš na vášních, na politických vášních. Ty racionality je tam pomálu. Když teda racionalitou rozumíme, že začneme pořádně myslet a především si ujasníme, co je teda ta totalita, aby jsme zjistili, jestli určitý systém naplňuje znaky totality nebo ne. Že? To je elementární přístup. Jenže ono je to složitý. Že? To najednou se ukáže, že ten pojem totality je z velké části a v jádře neempirický. Proč? Všichni totalitu odmítají instinktivně a na základě dramatické zkušenosti s tvrdou totalitou. Všichni odmítají, protože je nelidská. Jo? A to nejenom nelidská v řadě jiných nelidských. Že intuitivně chápaná jako nejneličtější systém. Proto to uráží a jo, když nazvete něco totalitou, s čímž oni souzní nebo což podporují, tak se bránějí. Jo? Pak já kolaboruju s totalitou, to je nesnesitelný. No. Takže totalita je... No a co to je ta nejita? Jak měříme nelidskost? Proč kdybychom je vzali za slovo? Všichni, jo, je to strašně nelidský. A teď si připomenou všechny ty hrůzy takzvané tvrdé totality. To je té, která nepokrytě používala krutý prostředky ovládání společnosti, estébáky, gulagy, politické vraždy. No. Tak to je tvrdá totalita. Proč je ta totalita tak, v čem spočívá ta největší nelidskost? Já nevím, jestli jsme o tom nemluvili už, ale zkusíme to trefit. Že to asi odporuje lidské přirozenosti. I tak se to dá říct, ale je to nekonkrétní. Chtělo by to specifikovat. V čem té lidské přirozenosti? To brání jako aktualizaci svobody k mravně dobrému životu. No, já bych tam vynechal tu aktualizaci brání svobody. Že je v dramatickém protikladu s veškerou mravností. S celým mravním řádem, ta totalita. To je její specifikum, to žádný jiný politický systém nemá, že ta totalita tím, že vychází z ideologie, to je strašně důležitý, jo? Že totalitní systém je ten, který má za sebou, když vezmeme režim, tak má za sebou ideologii, která má nárok na ovládnutí životu jednotlivců, vše nárok a společnosti. Do jakýhokoliv aspektu soukromého života se můžou vlomit a nařídit. Do jakýchkoliv oblasti společenského života můžou nadiktovat svý záměr. Jo? V tom smyslu je to nárok vše zahrnující, vše odvádějící. Čím je daný tenhle ten nárok totalitní ideologie? To ideologii? Takže už je v tom obsažené. Ano, ale ten je obsažený, samozřejmě to teď říkáme, ale proč ti ideologové takovýhle nárok mají? Že jsou posedlí mocí? Že potřebují se jako hybridně, extrémně prosadit mocensky a že jim to strašně dělá dobře? To bychom mohli jakýhokoliv diktátora takhle našponovat. Oni totiž mají
představu o tom, jak by společnost měla vypadat. A ta představa je, mohu-li to tak říct, gnostická. A gnostici, jak víme, byli posedlí touhou po všenápravě společnosti. Oni totiž zachytili ti gnostici, tak se domnívali, a totalitní ideologové v téhle linii pokračují, oni zachytili, jaké je největší zlo pro společnost. A oni si předsevzali, že to největší zlo zničejí. A nastolí pozemský ráj. Tyhle bombastické utopie vytvářejí cíl toho myšlení, ideologické. Cíl je vždycky principem toho, jak pak probíhá myšlení i praxe. Jo? Tak oni mají tuhle vizi, oni mají. Jo? Neskromnou bombastickou vizi, jako gnostici prostě věří, že se to pochopili. A pozor, nejsou to nějaký primitivové, nebo takhle, že by tahle vize a tenhle plán, že by vzešel z nějaký jejich dramatický pýchy nebo přebujelosti, ne, že by zatím pýcha nebyla. Ale mají třeba velmi, velmi jako působivého a váženého proroka Hegla. Co je Heglův výklad reality? Nic jiného než gnoze. On čaruje s pojmem Boha, božství, stotožněného s realitou světa, a říká, že to božství se vyvíjí maximální dokonalosti, jak jsme na svém místě kdysi, že pamatujete. To je potřeba se vracet k těmhletěm uzlovým bodům té historie zla. A on to myslel strašně dobře, že on chtěl pochopit dějiny a přírodní proces jako sebevývoj absolutna. A když je to sebevývoj, tak musí to absolutno musí mířit k dokonalosti. Čili každá fáze dějin je lepší než ta předchozí. Z principu, automaticky, s tím nic nenaděláme. My jsme jenom pěšáci, účastníci toho, že sloužíme každé chviličku, pak jdeme do háje tomu vývoji, ale ten vývoj je determinovaný, je absolutní. To znamená, že tady ten prvek gnoze umožnil totalitním ideologům sebevědomí. Umožnil jim to vědomí, že oni slouží tomu lepšímu. Vždycky to, co na stole je nový, je lepší. To je prostě zákon dějin. Oni na něj, že však to taky Marx, nebo jo, to je přímý derivát Hegla, že jo, marxismus celý, že jo, Heglovou dialektikou. Čili v té dialektice, že překonám starý, tím novým neguju to přítomný a budoucí je lepší, tak tím tomu zároveň dává mravní vzestup, jo? Mravní kvalifikaci tomuhle vývoji. Jo? No a teď oni si to osvojí, tady tu dialektiku. Hegel je samozřejmě kolektivista, čili oni taky to kolektivisticky, čili neuvažují jedince, jedinec je tam jenom proto, aby sloužil společnosti. To je jeho největší možnost seberealizace, sloužit společnosti a pak chcípnout, jo, a těšit se tím, že teda posloužil tomu vývoji, který už si půjde svou cestou a on bude hnít v hrobě, že jo, bezvědomí. Tak tenhle model přijali a získali z něj sebevědomí mudrců, ale taky morálních obrů. Oni v tom vidějí, jo. A tím je vysvětlitelný, proč tak suverénně, nesmiřitelně, protivně moralizují okolí. Všimněte si Šabatový nebo těchto křiklounů trockistických. Ty mají ustaviční výhrady k většinovému názoru společenskému, k jednotlivým údajným excesům, že to jsou rasisti a xenofobové a já nevím. Furt tam mají nálepky a chrlí to pohotově
bezmyšlenkovitě, protože už mají to sebevědomí, že oni mají ten morální, že tu morální kvalitu jako v sobě a že můžou rozhodovat o tom. Protože oni slouží té permanentní revoluci, jak si říkají, zdar permanentní revoluci. Ja? Tak to je z Hegla tohle. Ja? Celá tahle vymyšlenost trapná, že Hegel byl filozof, teoretik, obrovský znalec filozofie a takovýhle paskvil gnostický jako zavedl do myšlení následujících století. To nemůže mít ničím odůvodněný, taky to ničím neodůvodňovat. To prostě dával jako hotový věci. No to je katastrofa. On je otcem totalitních ideologů. Hej. Čili oni mají, že jo, to vědomí vlastní kompetence, že jsou povoláni, no a tak řáděj teda, že jo, tak řáděj. Jo? Nic jim není svatý. A teď, ten cíl, revoluční cíl, od základu reformovat společnost, danou společnost. Vrhnou se na historii a dokumentujou strašně jednostranným způsobem a jednostrannou interpretací hnus a bídu západní civilizace historicky. Je? To si vybírají negativní jevy, ne že by nebyly, ale patřičně nafouknou a to pozitivní to jako by nebylo. Že? To je jednoduchá ideologická, že, finta, nebo já takhle, provoz ideologické myšlení jinak nemůže, než takhle falšovat že, všechno. No. Tak na tomhle, tenhle cíl se pak stává principem a měřítkem toho, jestli ty kroky, praktický i myšlenkový, jestli jsou v pořádku, jestli jsou správný nebo ne. Cíl je principem hodnoty skutku. Jo? Jestli míří skutek k cíli. Tak s tím bych souhlasil. Cože? S tím bych souhlasil. Ano. Jenže pro ně to znamená zároveň, že ten cíl světí prostředky. Všechno, co slouží vývoji směrem, který určila totalitní ideologie, všechno, co slouží k revoluci, je dobré. Všechno. A tady je ten mega rozměr, negativistický mega rozměr morálky. Jo? Negativistická morál. Cokoliv, co slouží k revoluci, je dobré. Jo? Čili není to tak, že oni by naraz aktuálně zmrazili veškeré mravní vědomí a dobré skutky. To v tomhle totalita nespočívá. Jo, to si často mýlej, že když říkáš totalita, tak všechno, tak tady nebudeš mít vůbec ani jeden dobrý skutek, žádná ušlechtilost. Ne, takhle hloupý to není. Všechno, co brání, překáží revoluci, tak může být legitimně odstraněno. Jakýkoliv morální postoj, odpor, disidentů třeba, vůči jejich nelidským programům a té praktikám, je špatný v jejich perspektivě. Mohl bych říct, no? Že tam stává mohutnost, jako by tady to potlačovat. No, jistě, není to mohutnost, mohutnost je ta vrozená, ale je to habitus, který ta schopnost, v našem případě vůle hlavně, ale i rozum. Habitus, který se rodí s tím, že opakuješ určitý skutky téhož typu, takže se zafixují. To jsou cnosti například, nebo máš vzdělanost, jo? Nabídeš vzdělání. Jo? Čili oni mají tyhle operativní habity, které je uschopňují k snažšímu výkonu toho, co si zvykli dělat. Jo? Když si zvykli bloudit, no tak intenzivněji zbloudíš. Ale oni to považují za skvělý, že? Takže nemilosrdně, samozřejmě podle situace, jo, ta dnešní totalita, když už předběžně bychom uvažovali, že možná je to totalita, tak ta nejde cestou brutální, ta jde cestou inteligentní, přes tu vzdělanost, že? Trpělivě. To, jak jsou hloupí a primitivní v teorii, tak jsou mazaný, vychytralý v realizaci prakticky. Jsou géniové praktického zla.
tyhle, jo, tyhle inženýři, totality. Jo? Čili jdou, tady jdou chytře, velice chytře, takže veřejnost to bere jako normál. On to neodpuzuje, ono to má furt ten odér vyšší humanity. Jo? A přitom se tady... No ale měli jsme si ujasnit, proč ten cíl ospravedlňuje, legitimizuje všechny kroky, které jinak z běžného morálního chápání považujeme za zločiny. Čili všechny zločiny, normálně řečeno, jsou legitimizovány tím, že směřují k tomu ráji, jo, který oni nabízejí, že teda vyvedou společnost konečně z těch vědostí, z toho bahna civilizačního. No a v centru samozřejmě, aby jsme to konkretizovali, tak v centru té západní civilizace, která to všechno takhle nastrojila, oni říkají k fašismu. Všichni, kdo s nima nesouhlasí, jsou fašisti. No tak ta hlavní linka, ten hlavní proud civilizace je prostě křesťanská morálka. A když říkám křesťanská, tak pod tím si filozoficky představme přirozená morálka. Tak největší oponent těchto neomarxistů je přirozená morálka. To mají z ničeho. Nietzsche jim tohleto oživil a rozvinul ten konflikt mezi přirozenou morálkou a tou panskou morálkou, nebo morálkou elit. Že? No tak na tohle oni soustředí především. Explicitně v jejich textech to máte mraky odstavců na tohle téma. Ne? Ale on to nikdo nečte, že? Vlastně, že to čtou nějaký lidovecký politici. Nietzscheho nebo Habermase, Adorna, Horkheimera. Když to četli, tak vidějí, protože oni to tvořili i v době, kdy ještě byli na začátku, jo? Kdy jenom tak jako tím dlouhým pochodem institucema se pomaličku šourali k postům. Že? Teď už se došourali, teď už to drží prostě. Že? No. Takže tohle je ta maximální zloba morální, jo? Ta největší nelidskost to tady. Že má tenhle ten ideologicky fixovaný cíl jako měřítko správnosti a na nesprávnosti svobodného rozhodování. A když je ten cíl jako defektní, protože radikálně změnit morálku, reorganizovat hodnotový systém, kulturu, že všechno úplně jo, to, co teď vidíme v ekonomické oblasti, ekologický, tak je ten reset, že radikální systém. Slyšeli. Reset, jo? No, tak já to nebudu. To jste nezachytli, to je ten Schwab ve Švýcarsku na nějaký... No, Schwab. No, přeorganizovat ekonomiku, zrušit střední stav a udělat elity, že jo, a maximální boháče a všechny ostatní lidi budou nádejnice. To je nějaký super ekonom, já o něm moc nevím, ale autorita tady v těch globalistických kruzích. Uh-huh. A to bylo oficiální, Trump tam byl taky na tom, to bylo v loni, myslím, nebo před loni, já už nevím. V Ženevě se vždycky scházejí na nějakou dobu a ten to tam vypálil naplno, už si jsou jistý, že. A no, nebudu tyhle jako detaily zatím. Držme se ty základní věci. Jo, to je to. Kolik? Já už končíme, že jo? Už mám 0 minut ještě. Cože? No, už je konec. No. Takže tak, aby si ještě jste chtěl dokončit něco? No, zítra máme pokračování. Jo. Tak navážem, vrátíme se k tomu pojmu totality a uvidíme, jak je to s tou ideologií, režimem a že co je tam to definičně podstatné v té totalitě a kde se to nachází. A to je prostě trošku rozumě tomu pojmu. My už jsme to nakousli, myslím, nějaký předchozí, ale je dobrý se to projít. No, takže dobře.